Listopadové proměny Moravskoslezského kraje startujeme v Třinci, odkud hlásí další úspěšně dokončenou investici. Jedná se o zbrusunovou sportovní halu, která vyrostla v areálu gymnázia. Následně se přesuneme o kus dál na západ. Kolegyně Petra Špornová vám ukáže, jak probíhá závěrečná fáze rekonstrukce domova Bílá Opava. Třinecké gymnázium už mělo svoji budovu, kde provozovali tělesnou výchovu, strašně zanedbanou. Jednak nesplňovala parametry, byla velmi malá a technicky už byla v havarijním stavu. Z toho důvodu jsme přistoupili k totální demolici této stavby a výstavbě nové haly, která bude splňovat i nějaké větší požadavky na různé sporty. Je to taková multifunkční hala, kde se dá všechno provozovat. No a celkové náklady hradil Moravskoslezský kraj a představují částku 82 milionů korun. Připravit ke startu. Pozor, teď! Pokud jde o tuto krásnou tělocvičnu, tak čekali jsme na ní poměrně dlouho, usilovali jsme celé roky, protože naše stará tělocvična, měli jsme ji rádi, ale už opravdu hodně pamatovala. Byla tady od 50. let a dokonce se stalo, že když nás navštívili bývalí řečtí žáci této školy, kteří tady kdysi byli v dávných dobách, tak se cítili skoro jako doma, protože tělocvična se téměř neměnila. Ve hře byla po nějaký čas i alternativa rekonstrukce stávajících prostor. Zelenou ale dostala novostavba. Nakonec zvítězila vize, že stará tělocvična půjde k zemi a na jejím místě vznikne nová sportovní hala. V podstatě jsme se snažili vyhovět všem základním sportům, o které je dnes takový zájem. To znamená, je přijatelná, je dobře připravená jak pro florbal, tak také pro házenou, basketbal, ten se tady dá hrát i na několika vlastně menších cvičných plochách. Na naší škole je velmi populární odbíjená, takže ta se dá také cvičit na řadě hřišť. Tyto haly jsou vlastně jakoby standardním zadáním pro projektanty, aby splňovali ty své rozměry, a když se podíváme na tělocvičny, které procházejí rekonstrukcí anebo novou stavbou, kde ve Frenštátě rovněž stavíme v současné době novou multifunkční halu, tak jsou podobných rozměrů a nabízí podobné provozování druhů sportu. Byli jsme součástí té přípravy, takže mohli jsme si říct nějaké záležitosti, které ovlivní to, jak tu halu budeme využívat. Takže samozřejmě jsme plánovali, co tady všechno chceme realizovat i během hodin tělocviku. I samozřejmě jsme zvažovali varianty potom, co s tou halou v odpoledních hodinách, aby prostě byla efektivně využitá. Vždycky se snažíme, myslím, všechny školy se v tomto ohledu snaží, aby krásná sportoviště nezůstávala vůbec prázdná, aby byly tyto prostory využity co možná nejlépe, takže i my se snažíme školu maximálně využívat do 16 hodin, jak pro výuku tělesné výchovy, tak také pro kroužky určené pro naše žáky, a po 16. hodině otevíráme dveře pro nájemcům. Můžu říci, že v tuto chvilku už máme plno. To je pro nás obrovská radost. Těšili jsme se na to, dlouho se o tom hovořilo a dlouhá léta prostě se čekalo pořád na nějaké finance. Už jednou to už vypadalo, že snad to dopadne, a pak se to zase otočilo, takže my jsme velmi vděční a prostě doufáme, že to bude sloužit dlouho a že myslím si, že to ocení i děti. S další aktuálně probíhající proměnou Moravskoslezského kraje k lepšímu vás teď seznámí Petra Špornová. Přepínáme do Opavy. Domov Bílá Opava vznikl sloučením dvou domovů důchodců na ulicích Rybářská a Rooseveltova. Vystavěn byl v roce 1904 jako městský zaopatřovací dům. Hlavní sídlo organizace je dnes na ulici Rybářská 27 a tvoří ho areál několika staveb se zahradou. Zřizovatelem je Moravskoslezský kraj. Tento objekt, který poskytuje vlastně péči našim seniorům, tak prochází postupnou rekonstrukcí a modernizací, kdy vnitřní prostory byly již rekonstruovány, tak aby mohli jsme poskytovat i imobilním pacientům ty služby ve vyšší kvalitě. Naše organizace poskytuje službu domov pro seniory a domov se zvláštním režimem. Nyní se nacházíme na adrese Rybářská 27. Máme ještě relokované pracoviště na ulici Rybářská 3. Na tomto pracovišti máme 108 uživatelů
a jenom na tomto pracovišti je domov se zvláštním režimem a domov pro seniory. Na ulici Rooseveltova je pouze domov pro seniory. Domov Bílá Opava prošel v roce 2019 rozsáhlými úpravami, díky kterým se navýšila kapacita pro další klienty o 19 lůžek a administrativa získala nové zázemí. Díky dotacím se také podařilo zajistit kogenerační jednotku, která generuje úspory elektrické energie. A modernizace zařízení pokračuje. V roce 2021 vznikla studie, která řeší celkový rozvoj zařízení, které se nachází na ulici Rybářská. Když se podíváme na koordinační situaci, tak tady už vidíme nové parkoviště, které už máme nyní vybudováno, a novou koordinaci celého uspořádání vlastně celého areálu. Díky ambicioznímu projektu by se měl domov Bílá Opava ještě proměnit. Tento koncept je živý, to znamená, že v současné době probíhá první část realizace, která se týká opravy střechy a fasády na budově B, a předpokládáme, že v následujícím období bude tato oprava pokračovat, to znamená během příštího roku, že se opraví hlavní střecha a fasáda na hlavní budově. No a budeme postupně pokračovat tak, že se bude spravovat celý areál, celá zahrada. Klienti bydlí v domáckém prostředí s veškerou možnou péčí a aktivním vyplněním volného času. Vy tady ty volnočasové aktivity míváte často, některé probíhají i v parčíku. Můžete uvést, co se tady třeba děje, když je léto, nějakou akci zmínit? Máme tady velice šikovné takzvané volnočasové pracovnice, které se právě starají o aktivity našich uživatelů. No a v obou zařízeních, to znamená jak na Rybářské, tak na Rooseveltově, pořádáme tradiční akce. Na ulici Rybářská máme zahradní slavnost, která probíhá vždycky na začátku září, a týden na to vínobraní, které probíhá na ulici Rooseveltova. Domov se zvláštním režimem poskytuje celoroční pobytovou službu lidem, vyžadujícím pravidelnou pomoc jiné osoby, kterou jim není schopna zajistit rodina, ani terénní nebo ambulantní služby. Nyní zmáčknu tady to ovládání, otevírají se nám dveře do služby zvláštní režim. Jedná se o uzavřené oddělení, kde pobývají opravdu dementní uživatelé a vesměs teda plně imobilní. Takže pojďte dál. Tady se staráme o 42 klientů s různými typy demencí, v různých stupních, od nejtěžších po lehčí samozřejmě. Klienti jsou ale schopni vykonávat nějaké volnočasové aktivity. Pracovnice veškerý ten program přizpůsobují tak, ať je to adekvátní její onemocnění. Musím teda říct, že přesto, že tady prochází tento domov nějakou přestavbou, veškerá vlastně denní místnosti a jejich společenské místnosti teďka prochází rekonstrukcí. Přesto tady v nějakých našich prostorech provizorních se děvčata starají o klienty, jak kdyby se nic nedělo. Klienti domova pro seniory jsou starší 65 let a vzhledem ke svému věku a zdravotnímu stavu potřebují pravidelnou podporu, pomoc nebo péči přizpůsobenou jejich individuálním potřebám. A v jídelně domova je právě živo. My teď jdeme do jídelny, která je rekonstruovaná. Ano, teďka přicházíme do jídelny, která se nachází na službě domov pro seniory. A tato jídelna prošla poměrně významnou rekonstrukcí zhruba před 3 lety, že jsme ji dokázali modernizovat tak, že je útulná, nabízí moderní prvky, jsou tady zajímavé tapety a uživatelé tady provozují volnočasové aktivity právě s našimi aktivizačními pracovnicemi. No a o patro výš máme jídelnu, která se nachází v domě se zvláštním režimem, a ta právě v současné době se rekonstruuje a chtěli bychom ji dostat do podobného stylu a modernizovat ji podobně, jako je tento prostor. Já vidím, že zrovna teď se tady hraje bingo. Jaké hry ještě tady mohou klienti si tak, užít? Když se podíváme tady kousek vedle, tak tam paní hraje Člověče nezlob se, hrajou tady karty, hrajou tady kuželky a jiné aktivity.
Tady jde o první část realizace a jedná se o to, že se mění střecha v této části budovy. Tady tomu se říká spojovací krček. Nad krčkem probíhá budování takzvaného koridoru nebo propojovací lávky, která nám propojuje podkroví obou budov. No a protože nám přeje počasí, jsme v polovině listopadu, vidíte sami, že probíhají fasádnické práce, takže věříme, že v letošním roce se nám podaří dokončit i fasáda právě v této první části realizace. Nyní přistupujeme k té obálce, to znamená, začínáme v první etapě s rekonstrukcí střechy a další etapa bude znamenat rekonstrukce fasády tak, aby i ten objekt dostal jiný vzhled, ale i jinou energetickou náročnost. To, co jste zmínila, tak samozřejmě plánujeme třetí etapu, kdy součástí té třetí etapy by měly být rozsáhlé rekonstrukce tady okolí parku a vytvoření různých altánků a odpočinkových zón pro naše klienty, aby se tady cítili velmi dobře. Tady už je rekonstrukce v plném proudu. Kdybyste nám mohl říct, co už se vlastně v rámci té rekonstrukce událo? Takže v rámci rekonstrukce jsme začali vlastně stavbou lešení a pokračovalo to demontaží krytiny, která tam byla cementovlatná krytina čtvercová, která se sundala, muselo se tam udělat nové latění, kontrola latě a dávala se nová krytina, plechová krytina, šablony. Z další části se potom pokračovalo na krčku mezi těma dvěma budovama. Ten tady tohle? Kdy vlastně do toho krčku zatékalo, tak tak to tam různě plesnilo, tak jsem musel udělat mykologický průzkum a na základě toho se dělá tady tato rekonstrukce. Celkové náklady představují částku té první a druhé etapy 52 milionů korun a ta rekonstrukce by měla být dokončena během příštího roku. Do Ostravy dorazila revoluční vlna s několika denním zpožděním. První demonstrace se sešla na Masarykově náměstí 20. listopadu. Dnes je v těchto místech pamětní deska, ke které místní politici přinášeli věnce a květiny a zapalovali svíčky. Vím, že je strašně složitá doba, ze všech stran to schytáváme, ale pořád je třeba si uvědomovat, že žijeme úplně v jiném prostředí, v svobodě, demokracii, můžeme říct vlastní názory, lidé můžou cestovat, takže je třeba se i trošku zamyslet a vrátit se. Já nejsem staromilec, ale zkusit se podívat trošičku do té minulosti, že všechno nebylo takové, jak se dneska vykládá a myslím si, že čím dál tím více posunujeme směrem k západu a že to má nějaký svůj smysl, co se všechno stalo a taky jsme tady proto dneska, aby jsme z vděčnosti vzpomenuli na studenty. Málo kdo si uvědomí jednu věc, že v roce 1939 bylo studentské povstání tvrdě a násilně potlačeno nacisty, kdy potom vlastně byly uzavřeny vysoké školy, spousta studentů doplatilo svými životy, svým zkaženým celým životem. Přivítali v roce 1945 svobodu a nemohli tušit, že v roce 1948 tady přijde další totalita. No a v roce 1989 se vlastně komunistická moc zase pokusila násilím umlčet studenty, ale naštěstí se to nepodařilo.